Jestli se to k tobě ještě nedostalo, ta informace, když věřím, že asi spíš se to muselo dostat už každému, tak ASAP při svým probíhajícím turné hrál zrovna ve Švédsku, no a normálně jako na pohodičku se prostě přes den procházel Stockholmem, ale přilepili se na něj prostě nějaký takový dopravní majice, který prostě na začátku prostě pronásledovat, jejich dopravní pořád na něj dotírali. ASAP z toho jeho bandu, jak mi řekl několikrát velice slušně, řekli, ať se jim prostě jako poslej, ať nechodí za nima, no ale protože dostali pár ran, no bohužel pro ASAPa to skončilo zatčení napadení a právě ve vazební věznici ve Stockholmu zatím to nevypadá jako vůbec dobře, nechtějí ho pustit až do toho soudního procesu, který jako už nikdy kdy bude, no a což mi přijde fakt jako vzhledem těm okolnostem úplně jako fakt nehorázný, protože všechno je vlastně jako zdokumentovaný na tom videu, kde je vidět, jako, že se to snažili vyřešit po dobrým, nevím jako, není to zdokumentovaný úplně všechno, takže nevím, jako proč jsem takhle jako přísný, že ho nechtějí vůbec pustit. Každopádně, kdybys o tom měl ty nějaký bližší info, tak budu rád klidně, když mi brnkneš nebo hodíš voicovku naší apky rádia Spin, jestli jsem třeba na něco přelítal, nebo o tom všechno. No a budu držet ruky každopádně palce, protože tady to bylo vůbec jako prostě. A nepřijde mi to ani moc fajn, protože někdo prostě, nevím, nezabil, nebo nebylo to tak hrozný, byla to prostě normální šarvátka. Podíváme se, jak je venku. Já jsem tady minulou hodinu trošku mystifikoval, říkal jsem, že tam je 20, ale já jsem se tady překlik totiž na 14. hodinu. Takže teď tam máme aktuálně 17 stupňů, mělo by se oteplovat, takže kolem 14. mělo by 20 a mělo by to dneska vyšplat na maxima 22 stupňů, někdy mezi 4. a 5. Zítra bychom měli mít v Praze 24 stupňů, no a od pátku až do neděle by mělo pršet a být něco kolem 20. Rychlá doprava na rádiu Spin, vidím tady jenom
pořád tu jednu starou nehodu, už asi 50 minut zpátky, Fumicinová cesta, dva Brňáci v sobě nějak extra neblokujou, čtyřky, Kbelská, v Holešovičkách, Legerka, Letenský tunel nebo Musela. Kdybys měl cokoliv v dopravě, ať už švestky, ať už nějaký objížďky, ať už nějaký nehody, tak mi rád vidět na 272-739-962 nebo na naší apky Rádia Spin. Automoto Spin. Rychlá doprava na Rádiu Spin. 962 dalších výhod, třeba neomezená data.